naše nominace na Euro 2020. Aleš Mandous, Jiří Pavlenka, Tomáš Vaclík, Jan Bořil, Jakub Brabec, Vladimír Coufal, Ondřej Čelůstka, Pavel Kadeřábek, Tomáš Kalas, Aleš Matějů, David Zima, Antonín Barák, Vladimír Darida, Adam Hložek, Tomáš Holeš, Jakub Jankto, Alex Král, Lukáš Masopust, Jakub Pešek, Tomáš Souček, Petr Ševčík, Michal Krmenčík, Tomáš Pekhardt, Patrik Šik, Matěj Vidra,